Takže čau lidi, dneska tady máme další video, bude to takový ten pětiboj, nebo nevím kolik tam toho je, budou to penalty, přímáky, tutáč, volej a nájezd. Začneme penaltama a začínám kopat. U každého je 5 pokusů. Tak pojď. Yes. Lidi, asi to nejdřív dokopem všechno, pak se vystřídáme po těch 5. Jinak lidi, 40 odběratelů asi za 3 dny. To je neskutečný. To víš. Sice jsem zakop, ale nevadí, gól jako gól. Teď to kopnu levačkou. Toto dopadne. Levačka. Hoši, mohl jsem dát 5 z 5, kdybych nebyl blb. No nic, mám 2 ze 3. Teď budu mít 3 ze 4. Co říkám? A 4 z 5 a klidně to kopnu levačkou. Nebo, no, jo, kopnu to levačkou. Jo, maso! Tak a jdu do brány. Ajaj. To si má gorna, je. 1 z 1. Nice. Druhou hnedka nedal. Je to 4-1. Nechytatelná. 4-2. Jak kdybych nebyl vůl, tak to dám všech těch 5. Pravačkou. Pravačkou jde, no nic. Padne dobře. Jo! To je ono. 4-2. Asi, furt, nevím. 4-3, poslední. Může... Ne. Kolik je to, ty jsi 2 nedal? Já nedal 1. Takže si vyhrál. No, vyhrál jsem, ale kolik to je? Kolik to je? Já jsem měl 4, ty jsi 2 nedal, takže 3, 4, 3. Nice, teď jdeme na příbánky, tentokrát začínám chytat. Nice. Tak lidi, první nedal. Nedá ani druhou, protože mu to snad chytí. Ne! Čekej! Jo, dobrý. To střihneš. No jo, to stříhnu, možná. Hoši, nám se zlomil stativ. A je to cooked. Ty jsi na to padl fakt. Tak lidi, opravili jsme to. Opřeli jsme to v bránu, ten stativ, takže dobrý. A brusky jde asi na druhý přímák, ani nevím už. A možná, že se to bude trošku kejvat kvůli větru, takže si na to musíte zvyknout, jestli se to bude kejvat a my jdeme na další přímák. Hoši, to by byl pěkný zákrok. Třetí. Nice. Ne. Dobrý. Čtvrtý přímák. Autor. Jedu. Dojdi pro select.
No lidi, chci vám říct jenom, že nám chybí jenom 10 odběratelů a budeme moct vysílat živě, takže dávejte odběry. My jdeme na poslední přímák. Ten nešel. Kolik si dal gólů? 3 nebo 2, 3. Takže je to 4-6. Vedeš. Jo, ne. 4-6. Vedu. Jo, vedeš. Jestli teda tady odsud, snad netrefím kameru, ale neměl bych. První přímák. Ne, strašný. Jo, pěknej. První ze 2. Ne. Třetí přímák. To víš. Už je to 6-6. Jo. 3 ze 2. Teda 2 ze 3. Co? Jo. Ne. Když dám je to 6, 7. A já? Mám dát nebo ne? Ne. Ale já dám. Yes. Do druhý challenge vedu 6, 7. A my jdeme na tutače. Jo lidi, on si donandá rukavice a jdu na tutač. Začínám střílet. Vedu 6-7, začínáme třetí challenge z 5. Já radši budu říkat 7-6, no to je jedno. Tak pojď, první pokus. Ej, kamarádský zpracuju. Plesky! To je ono, hoši. Vedu 8-6. Tady jich dám hodně podle mě. Ne, už bude trochu těžší. Ne, hoši, bída. Tak, jdu na třetí pokus. OK, hoši, těžká. Musím na hrudník zpracovat. Ježiši. Chtěl jsem ho překvapit na přední, ale překvapil jsem sebe, natrefil jsem bránu. Jinak lidi, napište do komentáře, až budeme moct vysílat živě, co bychom měli streamovat. OK? To vidíš, to je gólový. Pěkná. Hnedka zpračku vystřelím? Ne. Uši? Aj, sorry. Kámo. Blíží. Levačkou. Poslední pokus, ne? Jo. Hoši to vydali z boje. A levačkou. Počkej, kolik jsem dal? 2 jsem nedal. No tak 3. Nice lidi. Ani nevím, kolik vedu. Kolik vedu? 3, 10, 6. Jo, 10-6. A že si ti dal první kamarádský. To byla však První gól. Dobrá. Jo. To už bude těžší. V pohodě. Skáková. Hej! Já. No, to by se stejně nepočítala. Dal tam 2 do 5. Třetí. Kamarádská. Ještě to jsem mohl. 10, 7. Čtvrtá. Kámo, to byla raketa. 10, 8.
Manchester out, no. Jdeme na voleje. Tak lidi, teď jsou voleje. To je gólový. Jau! Hoši, do tohle se nedá šahat rukama, ty vole. Nice. Třetí pokus. Tyčka. Tyčka! Omlouvej. To je vůl. Lidi 2 tyčky za sebou, ty vole. Lidi poslední pokus. To je pěkná. Hoši, kam to kope? Autor! A já jdu kopat. Lidi, jdu na voleje. Kamarádka. Jo. Stačí. Ne. Ani nevím, kolik to je. 11. Kolik to je? 11, 10. Jo, 11, 10 asi, no. 11, 11. Ne, 11, Teď si 10. dal, Co? teď si dal, takže 11, 11. No. No. Ok, hoši, krásná. To víš. Hele jo, je tam. Třetí pokus. Čtvrtý. Třetí. Stačí nám to. 13, nevím kolik. Placírkou! Břevno. Pryč to letí. To, poslední tohle byl. Hoši, tohle byl poslední a jdeme na nájezdy, který začnu. A je to 13, 11 pro něj. Pro mě. Ty nájezdy budou asi 3, to bude zdlouhavý. A já jedu svůj první nájezd. Nice. 11, 11. Jo. 15, 11, jdu na svůj poslední nájezd. Ten pojedu jenom hledačkou. Ale už si vyhrál, bro. Hoši. Mám to chytit? A stejně jsi vyhrál. Co? Stejně jsi vyhrál. Asi jo už. Na tohle... Co? 15, 12. Jo. Na tuhle bránu to nejde chytat. Jo. Nice lidi. Jeho poslední nájezd už jsem vyhrál. Jedu jenom pravačkou. Jede jenom pravačkou, což je jeho slabší noha. Jo. No nic lidi. Vyhrál jsem. Dávejte lajky, odběry pro další videa, napište, co máme streamovat a mějte se. Čus.